Od zdravotníka se očekává, že pacientům spíše pomůže a ne, že využije jejich bezbrannosti a způsobí jim až smrt. To jsou slova soudce Jiřího Vacka, který tady u Krajského soudu v Hradci Králové uzavíral opravdu jeden z mimořádných případů české kriminalistiky. A to nejen kvůli počtu obětí, ale především kvůli chladnokrevnosti a zákeřnosti útočníka, který se svých pacientů zbavoval prostě proto, čeho obtěžovali. Kriminalista Michal Hynek a primář Havlíčkobrodského ára Pavel Longin. Dva muži, kteří si v roce 2006 na několik měsíců tak trochu vyměnili profese. Zatímco špičkový lékař Pavel Longin se musel stát detektivem na svém oddělení, vyšetřovatel Michal Hynek byl nucen proniknout do tajů urgentní péče a hematologie. Ten, kdo je propojil, vstoupil do dějin kriminalistiky zpočátku tiše a nenápadně, aby v okamžiku, kdy byl odhalen, proslul jako heparinový vrah. Vy si myslíte, že těch zemřelých je 10 nebo 9, se říkal, 10. A těch pokusů, kdybyste to spočítal? Jsme se kolem 17-20. A to počítám všechno dohromady. Když jsem vcházel sem, tak už jsem nějakou dobu na krajské kriminálce pracoval, nicméně nebyla to doba dlouhá. Nějaký vraždy už jsem za sebou měl, který jsem vyšetřoval, ale samozřejmě tohle jsem tušil, že jestli se to rozeběhne tím směrem, o kterém jsem mluvil, že to bude velký. A vůbec jsem netušil, že to bude nakonec tak velký, jak to bylo po všech možných stránkách. Michal Hynek z krajské kriminálky se o podezřelých úmrtích v souvislosti s podáním léku heparin dozvěděl 30. listopadu 2006 od kolegů z Havlíčkova Brodu. Ten samý den totiž přišel primář Havlíčkobrodského ára Pavel Longin na místní policii, aby si ověřil, v jakém stádiu je vyšetřování trestního oznámení, které Havlíčkobrodská nemocnice podala na jeho popud. Když zjistil, jak neurčité a nekonkrétní je, oznámil, že na jeho oddělení nejspíš docházelo k vraždám a že podezírá zdravotníka Petra Zelenku, kterého propustil. Navíc se obává, že Zelenka by se zabíjením pacientů mohl pokračovat na chirurgii v Jihlavské nemocnici. To byl ten bod zlomu pro něj, kdy se rozhodl znova prostě nějakým způsobem ty orgány činné trestní řízení vyzvat ke konání. Bylo to, když zjistil, že Zelenka pracuje zase v nemocnici. A samozřejmě je to lékař, každý člověk měl strach, on jako lékař měl dvojnásob strach o ty pacienty, tentokrát i Jihlavské nemocnice. Když jsem odcházel z policie, tak jsem hned měl telefon a tam už se mi představili jako vyšetřovatelé z kraje a s tím, že si se mnou domluvili schůzku. Setkání kriminalistického týmu Michala Hynka s primářem Pavlem Longinem v jeho kanceláři trvalo ten večer několik hodin. Stačilo ale prvních pár desítek minut rozhovoru, aby zkušení kriminalisté pochopili, jak zásadní případ s nedozírnými následky před nimi Pavel Longin právě otevírá. On sám měl natypováno asi 16 pacientů nebo 17. Měl to podložený prostě datama, měl to podložený lékařskýma zprávama, měl chorobopisy jednotlivých pacientů a z toho, tak jak nám to podal, tak jsme nepochybovali o tom, že ví, o čem mluví. Samozřejmě jsem tu dobu ještě nedokázal domyslet, co všechno to bude znamenat. Pro mě osobně, pro oddělení a pro celou nemocnici, to mi v tu dobu nedocházelo. Ale byl jsem rád, že Petr Zelenka už nebude moc nikde to svoje řádění opakovat. Zatímco operativci v Havlíčkově Brodě a v Zelenkově bydlišti v Jihlavě prověřovali informace k jeho osobě, zbytek kriminalistického týmu se hned druhý den ráno, v pátek 1. prosince, sešel na mimořádné poradě. Rozhodovali se o tom, jestli budou Zelenku, který se svým přítelem právě vrátil z dovolené v Egyptě, sledovat na svobodě, nebo jestli ho zadrží. Přece jenom jsme si říkali, že na jednu stranu úplně tolik důkazů v ruce nemáme, to znamená, přemýšleli jsme o tom, jakým způsobem dál pokračovat, jestli jít do zadržení, nejít. Ale veškeré diskuze nakonec byly zbytečné, protože ve chvíli, kdy teda jsme zjistili v průběhu toho pátku, že Zelenka v 6 hodin večer nastupuje do směny, a po víkendu máme ještě nějakou další, takže prostě jsme si nedovolili představit, že vystavíme nějakého člověka tomu nebezpečí, že se mu o víkendu něco stane.
Takže prostě jsme se odhodlali jít do rizika s tím, že prostě půjdeme s důkazama, který máme, do té akce, Zelenka se zadrží a uvidíme. Co vím, tak v první chvíli byl překvapený při tom zadržení. Překvapený byli celou cestu zpátky do toho Havlíčku a Brodu. Sem, protože jsme ho vyslýchali v Havlíčku a Brodě na policii. A tam samozřejmě z začátku působil jako sebejistým dojmem, ale postupně, když viděl, jaký máme informace, protože my jsme mu samozřejmě předestírali ty informace, které jsme měli od pana primáře, a on viděl, že vlastně to sedí, že víme naprosto všechno, tak se k té trestné činnosti začal doznávat. To bylo 10 pokusů a 7 dokonaných vražd. A on se k těm všem skutkům vyjádřil. Ten výslech byl 3. prosince 2006. A on se ke všemu doznal. Zelenka poprvé vypovídal hned po zatčení v Havlíčkově Brodě a z paměti rukou sepsal seznam svých útoků na pacienty a počet obětí. Prvotní výpověď pak potvrdil i 3. prosince po převozu do vazební věznice v Hradci Králové. Ono na papír sepsal ty pacienty poškozené, jejich jména, postele, na kterých leželi a jakou dávku heparinu jim dal, tak to bylo pro mě jako prostě jasný důkaz. A to hrálo s těmi v uvozovkách vašimi seznamy? Hrálo. Jsem se ho i třeba ptal, jestli vůbec ví, co ten heparin může způsobit nebo to, a on je to prostě popsal jako, dá se říct, krátkou odbornou přednášku. A zajímavé bylo i to, že pokud mluvil teda o tom heparinu, jak ho podával, komu ho podával, v jakých dávkách, tak v podstatě se začal bavit se mnou. Až mě to připadalo, teď se omlouvám teda policistům, že jako neuznává policisty, že by tomu vůbec mohli rozumět, a že teda my dva zdravotníci si budeme teda vlastně o tom povídat. Ještě ten den odpoledne, v neděli 3. prosince 2006, královéhradecká kriminálka svolává novináře na mimořádnou tiskovou konferenci. Pánové, připravujeme nelehký úkol vás seznámit s jedním asi nejtragičtějších případů, který se odehrál v České republice a v dějinách české kriminalistiky vůbec. Policie zpráva Jihočeského kraje prověřuje případ v nemocnici v Havlíčkově Brodě, kde docházelo od období od měsíce května do konce září k úmrtí několika sob. V zápětí dostává slovo primář Havlíčkobrodského ára Pavel Longin. A okolnosti právě zveřejněných vražd udeří v plné síle, když začne popisovat, jaké život ohrožující situace odhalil na svém oddělení. Vznikaly u pacientů v kritickém stavu se selháním životně důležitých orgánů, kde lze podobné komplikace očekávat. Neobvyklá byla ale četnost polohkrevního srážení. Provedli jsme revizi léčebných postupů na oddělení. Bylo zjištěno, že u vzniku většiny poruch krevního srážení byla jedna osoba z personálu anesteziologicko-resuscitačního oddělení. V následující smršti otázek chtěli novináři především znát jméno anděla smrti, jaký lék bezbraným pacientům podával a jaký byl jeho motiv. Jedná se o lék heparin. Nadměrné užití. Bylo to neoprávněné podání léku, který nebyl napsán v ordinacích a neměl ho ten pacient vůbec dostat. V následujících dnech se o heparinu mluví ve všech médiích. V šoku jsou i příbuzní zemřelých pacientů Havlíčkobrodského ára a netají se znovu otevřenou bolestí nad úmrtím blízkých, které již pochovali. Šokovaní jsou také kolegové Petra Zelenky a stále se zdráhají uvěřit tomu, že usměvavý a ochotný zdravotník vraždil během společných služeb jejich pacienty. Na Havlíčkobrodskou nemocnici se snese kritika ze všech stran a úplně nejvíc to odnáší primář Pavel Longin, který Zelenku odhalil. Jakým způsobem byl očerňovaný ze všech možných stran? To bylo prostě hrozný, protože za mě můžu říct, že teď v podstatě to objasnil pan primář Longin. On tady v této kauze byl asi ten nejlepší kriminalista, on to dal všechno dokupy. Heparinový vrah, jak se o Zelenkovi psalo, ale nemohl usmrtit své pacienty vpíchnutím vysoké dávky heparinu. Zabíjeli až komplikace po jeho podání. Vesměs přiznal, že ten lék heparin dával
těm cizím pacientům, ne těm svým, před koncem směny, než odcházel. A vlastně ty krvácivý stavy, ty nebezpečný stavy, kdy ty pacienti měli velký zdravotní problémy, nastávaly až ve směně, kdy on už tady nebyl. Jeho pozdější obhajoba, nebo jedna z obhajob, protože on jich měl více, tak jedna z obhajob, že chtěl docílit toho, aby měl nějakou akci tady na oddělení, tak nebyla pravdivá, protože tu akci on nezpůsoboval sám sobě, tu akci tady měli jiní pracovníci, jiní sestřičky a rozhodně ne on. Zelenka během výslechů zdánlivě spolupracoval. Přesto na otázky zkoumající jeho motiv k vraždám odpovídal pokaždé jinak. Se zvědavostí proto všichni očekávali výsledky znaleckého posudku z oboru psychologie Slavomila Hubálka. Nebral jsem to jako by vraždu pacienta, ale vnímal jsem to prostě, že jsem ten lék podal. Měl jsem pocit, že to je správný. Z čeho jsem měl radost? Měl jsem pocit prostě jakoby navrch, že mám navíc než ty doktoři. Že jsou v tom moment ne blbý, ale hloupí nebo neznalý věci. Na otázku motivace většinou mlčí. A i když Zelenkův obhájce tvrdil, že jeho klient měl nutkavou potřebu lék podat, na otázku Hubálka, že kdyby měl pocit, že by ho někdo mohl vidět, odpověděl, že by to neudělal. Snažil bych se říct, že se nic neděje nebo že se nic nestalo. Dělal jste to tajně, že jo, vždycky. Takže zjevně jste se mohl ovládnout. Podobně Zelenka nevysvětlil, jestli a jak si svoje pacienty vybíral. Nepřímé důkazy ale potvrzovaly, že zřejmě ano. To nikdy on sám jako neřekl, ale vzhledem k tomu, že potom dodatečně se i zjistilo, že tedy měl doma kopie jako těch chorobopisů těch pacientů, tak já osobně si myslím, že ano. Že právě podle těch diagnóz, kde mohl předpokládat, že ten účinek toho heparinu bude nějak viditelný a znatelný, takže jako si je asi typoval. První týdny strávené za mřížemi na Zelenku dolehly nebývalou silou. Teda jeho taková zbabělost byla velmi nápadná, protože on se třeba při tom prvním vyšetření najednou rozplakal. A já jsem se domníval, že z pocitu viny. A říkám mu, proč pláčete? A on v pláči mi říkal, no představte si, že včera mě bachař při kontrole cely rozházel ustlanou postel. A to se mě tak dotklo. No to bylo tak sprostý od něj. Rozházel mi ustlanou postel. A plakal nad ustlanou postelí. Ztráta svobody, nějaký omezený prostor. Spoluvězni se určitě k němu nechovali taky nějak asi moc hezky. Ta situace, ty vyhlídky na další život ve smyslu toho, že sám cítil, že ho čeká opravdu dlouhý trest odnětí svobody. Ta celá situace, to, že rodina venku, jeho maminka, tatínek, mají všichni ostudu, to na něj určitě doléhalo těžce. Přestože Petr Zelenka o některých okolnostech případu vypovídal neurčitě a mlhavě a řada odpovědí na otázky kriminalistů i státní zástupkyně zůstala nedopovězená, po několika týdnech od zatčení měli v rukou dostatek informací, aby Zelenkova cesta k zákeřným vraždám pacientů získala pevné obrysy. Petr Zelenka vyrůstal tady v Jihlavě ve spokojené rodině. Jako náctiletý snil o tom, že se stane kuchařem. S rodiči ale společně vybrali zemědělskou školu, kterou také tady v Jihlavě dostudoval. Přesto se posléze rozhodl splnit si úplně jiný sen a stal se zdravotníkem. Když nastoupil na náročné oddělení Ára Havlíčkobrodské nemocnice jako zdravotní bratr, postupně se vypracoval a kolegové si ho nemohli vynachválit. Já jsem sem nastoupila, když on už tady pracoval. Tak přede mnou možná 3 roky. Já jsem se nastoupila potom v roce 2005 jako staniční a 2003 jsem ještě s ním dělala vlastně ve 3směnném provozu jako kolegyně jeho. A můžu určitě říct prostě jakoby kladný věci na něj. My jsme ho znali jako spolehlivýho pracovníka, který rád vzal práci navíc, který byl odborně zdatný. V roce 2005 prožíval Petr Zelenka svoje nejšťastnější období. Měl práci, kterou se vysnil, byl v ní úspěšný a navíc se mu dařilo i v osobním životě. Konečně dokázal otevřeně přiznat svou homosexualitu.
a našel si přítele, u kterého v hlavě začal bydlet. I když Petrově rodiče nesli přiznání svého syna hůř, vypadalo to, že je jen otázkou času, kdy se s tím smíří úplně. Přesto v Zelenkovi pomalu zrála hluboká vnitřní nespokojenost a úplně nejdřív se projevila v práci. Ten poslední rok, říkám, že jsem byl takový utrávený. Do té práce jsem většinou chodil znechucen. Nebavilo mě to prostě. Vadili mě lidi, vadili mě ty pacienti. A říkal jsem si, kam bych šel, měl jsem peníze, docela slušný, a nevěděl jsem ani, kam bych šel dělat, nebo co bych dělal. No a když jste začal teda podávat ty léky, tak vás to začalo víc bavit? Tak na stejno. Tady na Áru je 6 samostatných pokojů a spolu s ním, kromě něj, byly ve směně ještě vždycky 3 další zdravotní sestřičky. To znamená, tak jak to Petr Zelenka popisoval, tak každá z těch zdravotních sester měla na starosti jednoho, maximálně 2 pacienty. Čím jste začal tedy preparátem? Bylo to jako první preparát, jsem používal Dormiku. A to začalo kdy? To bylo v té druhé polovině roku 2005, to znamená někdy červenec 2005. Když jsem tady pracovala v třísměnném provozu, tak mě taky hlídal pacienta, a když jsem se vrátila z oběda, tak ten pacient byl najednou prostě bezvědomý a musel se vlastně napojovat na ventilátor, musel se resuscitovat. Jak jsem si to nedokázala vysvětlit? S postupem času, asi do toho půl roku, řekl bych, začínal jsem používat jiné léky, to znamená heparin a inzulin, byly to tyhle 3 druhy léčiv. Myslíte si, že potom po té dormice někdo zemřel? Ne, to ne. Myslíte si, že někdo umřel potom inzulínu? Což jsem uvedl, těch pacientů, kterých jsem inzulín podal neoprávněně, nikdo z nich nezemřel. Zelenka utajeným podáním heparinu hraje se svými nic netušícími pacienty doslova smrtící ruletu. Pokud jsou totiž po operaci, hrozí, že vykrvácí, aniž lékaři budou vědět, proč k tak masivnímu krvácení náhle došlo. No a tohle to je, dá se říci, nejpodstatnější schéma. Ten heparin se v léčebnými účely podává tak, že se podává v infuzi. To znamená, že ta, lidově se tomu říká kapačka, ten heparin tam vlastně do toho pacienta vkapává po dobu 24 hodin v určité tedy dávce. Kdežto, když je podán heparin jednorázově, tak jak to činil Zelenka, a v množství teda 5 ml, případně i opakovaně, tak dojde k prudkému tedy zvýšení té nesrážlivosti krve. Co ale bylo pro pacienty po operacích nebo po nehodách obzvlášť nebezpečné, bylo krvácení, které heparin také způsobil a které lékaři neměli šanci hned odhalit. Může dojít k vnitřnímu krvácení, které navenek zase není vidět a které se projeví napřed na tom stavu pacienta, musí se vyšetřovat a teprve postupně se zjistí, že tam je nějaké vnitřní krvácení a tam pak může být to krvácení odhalené s odstupem několika hodin. V červnu roku 2006 rozjel frustrovaný Zelenka své experimenty s heparinem ve velkém. Při svých službách ho začal podávat pacientům svých kolegů a bylo jen otázkou času, kdy dojde k první tragédii. Mezi 12. květnem a 9. červnem takto Zelenka prokazatelně několikrát zaútočil podáním heparinu na prvního pacienta. Ten pokus o vraždu naštěstí přežil, když se krvácivé stavy podařilo zastavit. V těch samých dnech se na Áru zotavoval po operaci jiný senior a Zelenka mu ve dvou případech mezi 8. a 10. červnem v nestřeženém okamžiku vpíchl do centrální žíly nejméně 5 ml heparinu. Přes veškerou lékařskou pomoc tento pacient vykrvácel. Zemřel 11. června 2006. Já jsem to čili spáchal, to je fakt.
A nechtěl jsem rozhodně ty lidi zabít, nebo prostě... Nikdy jsem nad tím nepřemýšlel, že bych někoho z těch lidí chtěl zabít, usmrtit tím, co jsem prováděl. No ale po té první smrti jste musel vidět, co ten preparát dělá. To, ale prostě bral jsem to, že to tak je, že ta smrt přišla. Prokazatelně první úmrtí se Zelenkou nijak neotřáslo. Hned za dva dny, 13. června, opět útočí na pacienta svých kolegyň. I když tento přežije, jiný má o tři dny později smůlu. Po podání heparinu 18. června umírá. Dne 20. června má Zelenka denní službu a na oddělení leží 82letý, jinak vitální pan Pavel Tláskal. Po zápalu plic mu lékaři odoperovali žlučník a až do večera se vše zdá být v pořádku. Večer mě zavolali, že museli udělat reoperaci, protože krvácel táta pořád, že tam nic nenašli, že z jejich pohledu je všechno v pořádku, že si s tím nevědějí rady a v podstatě na můj dotaz mě potvrdili, že pokud ho chci vidět živýho, takže mám přijet. Rozloučit se svým tátou přijeli z Rokycan a z Prahy další dva sourozenci Petra Tláskala a otřesný zážitek posledních hodin života tatínka se jim vrací dodnes. Jsem nevydržel tam sedět úplně do konce, ale byl tam brácha se sestrou. No a vlastně celou dobu pořád mu dávali transfuzi ze zhora a ze zdola do nádoby pod postelí tekla krev. No. Což teda i tehdy se mi to zdálo jako dost takový, ta péče opravdu na úrovni, že vlastně už se vědělo, že ten člověk umře, ale pořád mu dávali tu krev. Tragédie v rodině Pavla Tláskala ale nebyla tou poslední, ke které mělo dojít. Nikým nepozorován podával Zelenka heparin během července a srpna dalším pacientům. A přestože několik krvácivých stavů pacientů nemělo tak dramatický průběh a lékaři jejich smrt odvrátili, dalších pět lidí Zelenkovo napadení nepřežilo. Koncem měsíce srpna se ale podezřelými akutními stavy na oddělení začal nenápadně zabývat primář Pavel Longin. Jsme nemohli pochopit, jako na co začali ty lidi krvácet. Až potom pojel pan primář takovéhle podezření. I když má každá sestra na našem oddělení určeného pacienta, jednoho nebo dva, tak v průběhu své 12-hodinové směny se musí vypravit při denní směně na oběd, nebo musí se jít občerstvit, dojít si na záchod a v tu dobu požádá vždycky někoho z těch dalších sester, aby mu toho pacienta po přechodnou dobu pohlídala. Tohle byla možnost, jak by se Zelenka mohl dostat k pacientům svých kolegyň. A primář Longin vedl svoje pátrání dál v tomto směru. Tady je vlastně přehled úmrtí pacientů, které dny zemřeli pacienti od května do září roku 2006. Ty černé čtverečky, ty znamenají se poruchy krevního srážení a pak jsou tam to D a N, to jsou směny denní nebo noční Petra Zelenky. Posledním, kdo v té době útok heparinem přežil, byl muž, kterého Zelenka znal od vidění jako kolegu. Řidiče sanitky Jaroslava M. přivezli na Áro po autonehodě. Přišel ale díky komplikacím po podání heparinu o jednu ruku a plné zdraví. Poslední obětí Zelenky se stala bezmocná pacientka po operaci. Zemřela 24. září roku 2006. A vy jste taky říkal, že v podstatě vám o ty pacienty ani nešlo, že šlo o ty doktory, je to tak? Nevím proč, zrovna oni, nevím. A pak tam byli teda ty středňáci. Středňáci ne, tu byli to mý kolegové, tak jsem je bral. A ty pacienti? Pacienta jsem bral jako, že to je pacient, ale bral jsem ho prostě, byl to pro mě, bral jsem to, nevím jak se to říct, kus od kusu.
Hned následující službu si primář Pavel Longin pozval Zelenku k sobě do kanceláře, aby mu dal výpověď. Kromě podezření neměl žádný přímý důkaz. Zelenka ale obvinění přijal s pokrčením ramen a výpověď podepsal roztřesenou rukou téměř beze slov. Pak jsem se ho zeptal, jestli si myslí, že jsem si to na něj vymyslel, tak to odpověděl, že ne. Ale aby mi potvrdil, že to tak je, to mi taky nepotvrdil. Vyhnul se přímé odpovědi. Pro mě to byl důkaz toho, že vinný je. On byl takovej prostě, jako že by tohodle byl schopen, jako vraždy, když to tak nazveme, tak to bych vůbec nevěřila, protože on byl spíš takovej prostě bačkora, bál se. Trvalo další 2 měsíce, než Pavel Longin docílil podání správného trestního oznámení, aby policie mohla zasáhnout. Kriminalisté Zelenku zadrželi 1. prosince, když nastupoval do služby v novém zaměstnání v Jihlavské nemocnici. Přestože ve vazbě začal téměř v zápětí vypovídat, k otázce motivu se vždy vyjadřoval jen mlhavě. Jednou z verzí právě byla eutanázie a to on úplně vyloučil. Ten pravý motiv samozřejmě je těžko říct, ale většinou ty pachatelé vždycky ze začátku mluví pravdu. To, co řeknou jako první, většinou bývá nejblíž pravdě, takže já věřím tomu, že to bylo to soupeření s lékaři. To vyšetřování trvalo od prosince 2006 zhruba do konce října 2007. A kromě toho hlavního spisu jsme pak ještě prošetřovali mimo to další podezřelá úmrtí, které vyplynuly v té věci. I když exhumace jednoho z posledních zemřelých seniorů nepřinesla kýžený důkaz v podobě přítomnosti heparinu v těle, kriminalisté měli v rukou dostatek dalších důkazů a především spontánní Zelenkovo přiznání. Žádná duševní porucha u něho shledána nebyla, znalci se k tomu vyjadřovali, celé jednoznačně řekli, že byl příčetný a ani snížení tam nebylo žádné ovládacích nebo rozpoznávacích schopností. Potom u hlavního líčení jakoby začal bagatelizovat ten svůj podíl na té trestné činnosti. Tam asi si to nějakým způsobem uvědomil a tam začal trošku brát, tak řeknu, zpátečku. Jo, tam už se plně nedoznal. Nikdy nelitoval. Tam jednou u toho vrchního soudu, u toho posledního, přečet monotónně nějakou takovou somluvu, ale to vůbec nebylo, to bylo vidět, že to je jenom nějaký gesto, nebo já nevím, jak bych to nazval, k tomu, aby eventuálně potom se k tomu přihlíželo, že projevil lítost, ale to projevení lítosti rozhodně nebylo, já jsem u toho byl. Za 7 vražd a 10 pokusů o vraždu byl Petr Zelenka krajským soudem v Hradci Králové odsouzen k trestu doživotí. Přestože se odvolal on i jeho otec, vrchní soud doživotní trest potvrdil. Navíc se Zelenkovi pravomocně připisují ještě další 3 vraždy a 1 pokus o vraždu. Prokázalo to policejní vyšetřování, ale vzhledem k trestu doživotí se soudní líčení pro neúčelnost neodehrálo. Nejzrůdnější a nejhroznější bylo to, že vlastně ty lidi mu nic neudělali. To je na tomto hrozný. Zelenka nebyl nikdy klasický zločinec, který by někde v hospodě se popral do někoho pich kudlu. Já si myslím, že mu by nedokázal ublížit jakoby člověku, který je při vědomí. Na to neměl povahu, na to neměl takzvaně, jak se říká, koule. On potřeboval prostě člověka bezmocného. Tak já jsem byl velmi mírným odpůrcem zrušení trestu smrti. Ale po této události jsem vlastně rád, že se zrušil a jsem zastáncem toho doživotí, že se domnívám, že ta smrt prostě, tak smrt a je to chvilička, nějaká doba předtím, to kdežto, když ten, nechce se mi moc říkat člověk, ale když ten člověk je ta lidská bytost, když potom má být řadu let někde být a pokud jenom má trošku nějakého svědomí, tak si třeba přemýšlí nebo uvědomuje, ale třeba taky ne, no. Třeba jsem v tom naivní, já nevím, nedokážu.